Ale vy mi totiž dělá sluhu. Albo, my jsme doma. My jsme doma? A co znamená? Já se potřebuji dostat ven. Hraš jste dál? Děkuju. Pořádku. Pojďte. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoj na zvoneček a sleduj Spoko kluka, co má rád srandu. Albi. Já jsem si řekl, nebo já jsem si neřekl, moje břicho si řeklo, že by potřebovalo trochu obšťastnit. Že chceš masáž. No, úplně masáž, ne? Píš nějaké papu. Jelikle, ty by zase žral, Lukáši. A co jsme se zajeli na Vegeburger? Prosím! No dobře. Skoro romantika, kdyby to byla holka. No tak to jo. Lukáš, přemluvil jsem tě. Přemluvil jsi mě a já si říkám, že jsi mě přemluvil. A já si říkám, že jsem tě přemluvil, takže pojďme. Jo, takže jsem fakt jako přemluvený a my jdem. Jako přemluvený, jakože už hodně mluvím. Kdo volá? Čauko, jsem přemluvený. Jdem papat. Moc hezky. Lukáši, vole. Však tady má sluhu, mohl říct to kapesník, ale on si radši umě ruce v rybníku. Albi? Lukáši? Nehodíš to? Albi? Lukáši? Náš den zdaleka nekončí. Já jsem si říkal, že bychom se mohli jít někam podívat. Zábavní park. Přesně tak. Pro děti. Jo, hele. Trochu mě rozveselíš. Lukáš mi tak říká, hele Albi, hele můj sluho, já chci rozveselit. A já mu říkám, jasně brá, hele Luky, víš co, já tě vezmu. Na kolotoče. Jo. To moc rychlýho. Kam odcházíš? Já jsem chtěl, abys mi udělal radost. A udělal jsi mě radost? No, částečnou, ale já chci větší radost, takže potřeba, aby se tam sednul a my tě roztočíme pořádně. Ne. Dvou mám hlavy. Pojď kluku. Oj, máš hlavu přes tou kameru, tak jsi tam neurveš. Sedan tady. Ta sraný buzny. Pičo. No, poslouchám. Potřebujem druhou radost. Ne, co chceš? Ty... Tady se mi to líbí. Hezu. Albi? Poslouchám. Fotka na Instagram. Chceš fotku na Instagram? Albi? Přidej tam jeden prout navíc. Víš, co teďka přijde? Kluku, poslouchám. Jsou situace, kdy si zkrátka řekneš jdu do toho. Aha. A musíš... Takový situace víš, znám. Prostě přijdeš třeba a jako... řekneš si tohle je borec. Jo? Ale ty za ním přijdeš, ale neřekneš si, že je borec. Ale budeš dřít, roztrháš ho jako psa. Strašně. A pak si řekneš, ale já jsem borec. A dneska sice jsi můj sluha. Ale já tě dneska budu koučovat vedle toho, jaký budu trénovat. A... Jo, ty budeš koučovat mě! Já tě budu koučovat! Jasně, určitě. A udělám z tebe ultraborce. Ultraborce. Ultrachlapa. A pak mi hned budeš nosit ručník. Já vím, že to přijde. Pane trenére, já nechcete vodu? Dejte mi prosím vodu, prosím. Oh. Pamatujete si, co jste udělal mě, když jste byl můj sluha? Au. Dej mi ručík, já tě nechci zmlátit. Já jsem hrozný ramena. Ale v pohodě, je léto. Je potřeba přijmout tekutiny. Ale chtěl jsem tě dát napínat, abys mi řekl celý svůj životní příběh. A já jenom, ty vole, tak já vám aspoň k tomu něco řeknu. A ty lidi, drž už píču a já, ještě tohle. Albi? Hele. Já si říkám, že můj pokoj je moc hezu. Ale aha. Mohl by být ještě víc, kdyby byl uklizen. Ej, čau, ale se nemůžu uklízet hovado.
No, já jsem si říkal, hele, na co uklízet, když mi dneska děláš sluhu? Tak jsem si to tady týden rozhazoval. Jeba, než bych byl unavený, ale já si trošku tady sednu. Kurva, Lukáši, ty tady máš bordel do hajzlu. Pane si Lukáš, představ, jak se tvářila mé mamka, když jsem uklízela. Do mých 18 let. Chtěl říct včera. Než bych byl 18, jenom zapomněl na první dva roky svého života. Veď? Já si Lukáši. Albo! Poslouchám. Jako král custom věcí. To jsem já. To jsi ty. Tak si říkám, že bys mi mohl udělat outfit. Mám krásné, lehce spocené trenky. Dělal jako hodný kluk jsem je vypral. Čuchni. Krásný pan. Honí. Já odcházím. Ahoj. To znamená, že už tady nebudu. Ty odcházíš. Pořád tě vidím. Já tě taky vidím. To se vidíme navzájem. Jak se ti líbí tričko? Kluku jsem velice spokojený. Alby, šikovný custom kluk, žádný village boy. Žádný kluk z geta. Kluk z geta to není. Ne, mega dobrý kámo. Mega jsem spokojený, mega se mi to líbí. A moc děkuju. Jsi šikovný, jsem rád, že zrovna ty jsi mi dělal sluhu. Ještě něco potřebuješ, Luke? Hele. Víš, co já si říkám? Ono už to teďka vypadá... Takový menší proslov, já to zkrátím. Hele, vypadá to tak, že vlastně jsi udělal triko a je to všechno, jenomže vlastně ta možnost, že jsi mohl udělat to triko pro mě je podle mě, já to vidím na tobě, podívej se na sebe. Krásný. Je to prostě velká věc pro tebe. Aha. Já si myslím, že by se i lidi měli dozvědět, jak moc velká, důležitá a naprosto zásadní věc v tvém životě to byla. Takže si myslím, že teďka bys měl prostě vzít mobil a sdělit to i lidem na Instagramu. Lidi, z celého srdce bych chtěl poděkovat mému kamarádovi, Brážovi, jeden z mých nejlepších přátel, můj spolubydlící spolupracovník. A mimo to, mimo jiné, je to taky nejlepší fotbalista a sportovec, kterého znám. Tak bych mu chtěl poděkovat za tu příležitost, že jsem mu mohl dělat custom tričko. Hele, není to špatný, ale ty jsi jakoby řekl všechno, co je pravda. Já bych to potřeboval trošku přehypit. Jakože, protože ty jsi tam řekl, víš co, jakože, že jsme kámoši, toto, pičoviny, tak to jo. Ale ty jsi tam málo poděkoval za tu příležitost, že to byl fakt jako velký den pro tebe a zásadní jako hodně. Dnešní den se zapíše do historie. Dnešní den bude pro mou budoucnost až pro mé památníky, pro mé rodiče, bude zásadním dnem. Udělal jsem dnešním dnem poprvé custom tričko pro mého velmi dobrého kamaráda a sportovce Pražu. Výborný, Alvi, tohle... Je ten, kdy jsem udělal custom tričko. Moc díkovný. Výborný, teď už jsem velice spokojený. Čau, Lukáši. Ahoj. Ahoj. El Masero Señorito Albertino. Kurna! Dělej! Au, pičo, vole, normálně! Spoustu krásného volného času vydělával, vole, jak ředitel dvakrát tolik. Řekni, že chceš dělat sluhu svému pánovi. Je tak, vole. Řekni to! Že chci dělat sluhu svému pánovi. Ne, řekni, chci dělat sluhu svému pánovi. Chci dělat sluhu svému pánovi. Půjdeš mě vykoupat ještě. A ty prosím, ej! A ty víte, moc a já, ej! Ne, nebude, okay. To nebude. Ty pičo, možná bolí, vole. No, ale pohodně. Ale to musí bolet. Ty pičo, tak to je. To je kdybych ti prsil prdel. A ty pičo, o Ježíši Kriste, to odsá, kámo, prostě. Kámo, ale šetrně. To je, kdyby jsi si hrál s bublinkou. Kurva, to je skvělý zakončení dne. Jsem na to už radši do prdele. Díky, můžu to nejít. Jestli chcete, abych já dělal v příštím díle sluhu Nenimu, 7777 lajků. Takže když tam bude 7777 lajků, budu dělat sluhu Nenimu, vy se budete radovat, já se budu trápit. Teďka jsem měl dva krásný dny, velice spoko a mějte se přesně tak, jak chcete. Čus!
Jdu se zeptat. Kurva, to tam nedáš. Originál mému příteli. Kamarádovi, ne příteli, chápem se.